Ma indiani. No, dice dove me, per due. Ma che cosa ti fai? Io tak, říká dva indiani. Tak jo. 63. A co by to bylo? To bylo Kolik je těch indiánů, že tam je? Dva? Tři? Tak dva, ne. Přestala bych si to. Přestala bych si to, že je nikdo nesmí. Ještě nebude jako rybavit, jo? Ne, jestli to teď hodí, no. Tak byste se nasmáli do, když jste pravidlo, jako. Když jste výjimka, když jste nic měl, ale když jste pravidlo. Ale co mám dělat, no? Já ti nemůžu pomoct.